Ahoj, já jsem Peťa a tohle je Travelblog. Dnes vycestujeme společně s Evou Juskovou do Asie. Z jejich lákavých zemí si právě ona vybrala Tchaj-wan, kde se mohla starat o děti v dětském domově. Vycestovala bez víza a s jistotou 100% pokrytí internetu díky jejich vyspělým technologiím. Zároveň si ale mohla vychutnat krásy přírody, vycestovat do džungle a poznat zvyklosti tamnějších kultur. Tak ji pojďme vyspovídat. Ahoj Evi, já tě tady vítám. Ahoj. Prosím tě, ty jsi byla na Tchaj-wanu, byla jsi s dětma v dětském domově. Proč dětský domov? Já jsem se hodně dlouho rozmýšlela nad tím, jaký projekt bych si měla vybrat a v jaký zemi. A hrozně jsem chtěla něco prospěšného a tohle mě hned oslovilo, protože jsem předpokládala, že Tchaj-wan je rozvojová země, což se nakonec ukázalo jako úplně mylná domněnka. Myslím, že Tchaj-wancům se naopak jako my můžeme zdát občas trošku jako neandertálci v některých věcech, protože i když ne všechny podmínky jsou jakoby na naší evropské úrovni, tak třeba i v ohledu zdravotnictví nebo techniky, tak mají náskok prostě před náma. No a jak vlastně vypadal tvůj den v domově dětí? Já to když tak vezmu od noci, jo, protože my jsme chodili spát tak jakože, nevím, ve 2, v půl třetí, ve 3 a vstávalo se, myslím, že snídaně prostě byla kolem 8, takže něco takového. A od 9 už probíhal jakoby nějaký program těch dětí. Měli taneční kroužek, hodiny vaření, potom třeba docela často tam chodil psycholog jakoby z Taipei, tak tam jezdil na návštěvu. Měli tam různé školy, které pro ně dělali představení. A to byly rozdělené do nějakých skupinek, nebo to všechno dělali Takhle všichni? Tohle to všechno měli jako většinou dohromady. Pokud se někdo neúčastnil, tak se neúčastnili jen kvůli tomu, že třeba zlobili a měli to jako za trest, že se účastnit nemůžou. A kolik jich tam vlastně bylo? A já jsem měla skupinku jako starších kluků, tak průměr 6, maximálně 7 dětí. Jinak potom 4 holky, pak asi 11 malých kluků a mimča. Těch bylo taky tak 10. Takhle, když to měli právě rozdělený na ten dopolední program, to teda byly nějaký ty aktivity a když nebyly aktivity, tak se třeba šlo někam ven nebo jeli na výlet. Jakože pro ně fakt plánovali, že každý den bylo něco. Nikdy to nebylo, že bychom tam prostě jen tak seděli. A ty jsi se účastnila všeho teda? Všeho jsem se účastnila s nima, no. Sice jsem s těma dětma fakt trávila třeba 14 i 15 hodin denně, ale zase jsem měla jakoby všechno s nima. A i když jsme třeba potom jeli na nějaký výlet nebo tak oni nás brali prostě jako součást toho domova, takže všem se kupovala zmrzlina, nám taky, všem pití, nám taky. Jakože fakt jsme měli všechno s nima. Pak byl jakoby po obědě asi 1,5 hodiny jako na odpočinek, což jsem většinou využila k odpočinku i já, protože jako můj průměr, co jsem naspala na Tchaj-wanu za ten program, bylo 4,5 hodiny jakoby na každou noc, takže potom to člověk jako docela uvítá, když může spát. A zase odpoledne to pokračovalo zase nějakým programem nebo výletem. Stalo se mi opravdu asi jenom prostě 3krát a z toho to byly jednou tajfunové prázdniny, že jsme opravdu zůstali vevnitř a přemýšlelo se, co budeme dělat, že tam prostě jakoby nebyl připravený žádný program. A jinak vždycky bylo něco teda. Večer už většinou ty děti si dělali třeba úkoly nebo tak, protože hodně z nich chodilo i do letní školy a šli spát, no. No a jak to v tom domově dětí vlastně probíhalo s angličtinou, protože děti jako ve většině takovýchhle zemí neumí moc mluvit anglicky, tak... Na Tchaj-wanu celkově jako nikdo neumí moc mluvit anglicky. Tak jsem se naučila pu, tuej, to jako ne a ano, abych jim mohla říkat jako, že tohle ne a tohle jo. A když vyžadovala jako konverzace něco jakoby víc sofistikovaného, tak jsem začala používat Google Translate. Už na letišti jsem si zařídila tarif a měla jsem internet vlastně úplně všude, i vysoko v horách, u oceánu, kdekoliv, tak jsem měla jakože pokrytí, že jsem volala třeba domů od moře. No. Ty jsi říkala, že je to tam rozdělen hodně na východ a západ. To je takový docela dobrý jakoby rozdíl právě mezi tím východem a západem, že západ je vyloženě od zhora dolů jakoby jedno velké město, jsou tam mrakodrapy, je to úplně jiný svět, je to fakt hrozně technologizovaný a všechno možný. Zatímco ten východ, to je vyloženě džungle, oceán a jsou tam původní kmeny. Co mě jakoby hodně oslovilo, tak právě to původní obyvatelstvo, protože to jsem měla příležitost hned na začátku svého pobytu vlastně navštívit festival, kdy jeden domorodý kmen slavil 70letý výročí z toho,
že opustil vlastně džungli. A viděla jsem jakoby všechny ty jejich původní obřady a tance. Prostě mě tam občas někdo jenom vzal za ruku, začal na mě mluvit něco čínsky a něco po mně chtěl, ale já vůbec prostě nevěděla co, že jo. Já bych třeba hrozně nerada tam někoho urazila, ono je to strašně lehký, když prostě absolutně netušíš, jo. Nejčastější otázka, odkud jsem, což nikdo nevěděl, kde je Česká republika, ale všichni věděli, kde je Praha. A potom druhá otázka, jestli jsem svobodná. Jsi říkala, že tam i normálně jako tančí na ulici. Oni jsou strašně muzikální a taneční národ, že využijou fakt každou příležitost, aby mohli někde tančit nebo zpívat. A třeba, co jsem byla v Sinču, to bylo zase jiné město. Tam byla stará brána a nějaký prostory, prostě i u vlakového nádraží bylo volné prostranství. Každý večer tam někdo zpíval nebo tančil, o víkendu se tam dělaly prostě velké taneční akce, koncerty, všechno možný. A všechno prostě jen tak, že si tam někdo přišel a začal prostě něco tancovat nebo zpívat. A nebo divadelní hudební škola tam měla své představení, jen tak, prostě, že si řekli, že udělají veřejné představení. Mám takový jakože trio, čeho se Tchajwanci strašně bojí. Je to déšť, slunce a moře. Slunce se bojí, protože věří tomu, že když se budou opalovat, tak budou mít karcinom, jako hned. Takže chodí fakt i ve 40 stupňů, chodí v dlouhém rukávu, v dlouhých kalhotách, ještě mají slunečník. Druhý je déšť, protože tam věří tomu, že prostě v tom dešti pořád něco je. Nevím, jestli jako z Japonska nebo z Číny, ale jakmile prostě zmoknou nebo cokoliv, tak se jdou skoro až detoxikovat prostě, protože fakt žijou v tom, že tam na ně padá něco prostě jedovatýho. A moře? Oni jsou totiž Tchajwanci, žijou na ostrově a neumí většina z nich vůbec plavat. Jak to tam vlastně probíhá ten život tam u nich? A celkově jakoby jejich život probíhá hodně venku a je jedno, jakoby, jestli je to ve vesnici nebo ve městě, nebo i jakoby doma žijou, jakoby, že mají otevřený dveře ven nebo celou přední stěnu a třeba sedí u televize v obýváku, ale mají to celý otevřený a půlka třeba je vyndaná venku, třeba gauč nebo něco takového. No a my jsme se ještě spolu bavili předtím o cenách. Jsi říkala, že to tam není úplně levný, ale mají tam místa, kde je to hodně levný. Pokud někdo miluje nakupování, tak vlastně na Tchajwanu to je takový vyloženě ráj. Co je tam jakoby typický i po těch večerech, tak to jsou night markety a night market je vlastně místo, který je přes den normální běžná ulice nebo celá čtvrť klidně někde a večer vyndají stánky, otevřou prostě dveře a najednou se jakoby z nějaký jako čtvrti stane jedna obrovská jakoby nakupovací zóna. A vím, že není problém, aby tam jeden čas bylo třeba 6-7 milionů lidí najednou. Já si myslím, že asi nikde skoro asi ani jinde nenakupujou než tam, protože to v podstatě nemá ani smysl. Já jsem si tam koupila krajkovaný jako triko dlouhý a to mě v přepočtu stálo asi 120 nebo 130 korun. Rád bych se tě ještě zeptala na oblast financí, jak jsi to vlastně měla s penězma. Ty kulturní stáže vlastně probíhají tak, že nejsou placen nebo jako nedostáváš žádné finance. Takže co bylo revanč za to? Žila, ono to bylo strašně právě v pohodě v tomhle, protože já jsem mohla bydlet v tom domově a já jsem vlastně všechno měla s těma dětma. Takže veškeré jídlo a veškeré výlety a všechno, tak to za mě platil jakoby ten domov. V podstatě za celou tu dobu, co jsem byla na tom programu, jakoby, tak já jsem ze svého nemusela v podstatě utratit jakoby nic. To bylo, že jsem prostě si chtěla jsem tam něco koupit jakoby navíc nebo večer, když jsem šla na pití nebo něco takového, ale kdybych si odpustila jakoby takovýhle, jako že jsem vyloženě prostě chtěla všechno ochutnat za každou cenu, tak bych nemusela utratit za ten program vlastně žádný peníze. No. Tchajwan bych doporučila úplně každému, kdo by se tam chtěl podívat, tak Tchajwan je vlastně země, kde se míchá ta tradice, ta historie s tou moderní stránkou, jakoby, nebo s tím moderním pojetím. S tím, že se tam míchají jak kultury, tak náboženství. Je to fakt skvělý a hlavně ty Tchajwanci tomu dodávají prostě takový ten absolutní pocit, jakože člověk může jít kamkoliv, nikdy se mu nic nestane. Chci se tam vrátit. No. No tak jo, tak děkuju. To povídání bylo moc hezký a doufám, že třeba ještě po nějaký stáži se uvidíme. Doufám, že jo, no. Tak se měj hezky, ahoj. Děkuju. Další díl zajímavých zážitků je u konce. A kam se podíváme příště, to se nechte překvapit. Těšte se na dalšího cestovatele a hlavně sledujte Travel Blog.